uprostřed placu. A samozřejmě doufám, že to trošku hentete tady, protože tak, jak se říká, i tenhle ten sport je o adrenalinu a když se hecuje, tak zpravidla se vidí daleka, daleka větší. Tak to zrovna neuvidíme, viď? Jako bude přetlačovat, když si vlez za to. Já se můžeš říkat, jak se jmenuješ? Jaroslav, budeš říkat Jardo, ne, byli jsme kamoši, Jirak, čau. Jardo, máš strach? Všude je dobře, já už se bál, že ho nemáš, co jsi chtěl zachránit a říct, že by to měl mít. No. Pak je ještě otázka na vás, jestli máte strach. Ne. Ale z 10 pokusů se prý většinou 8krát nic nestane. Což se nám zdá jako docela dobrá vlastně, že to stojí za tolik do výšku. Mám jenom takovou poslední věc. Jardo, až se tam přihážel, tak prostě mi neutečeš. Tak když se tam přihážel teda, tak aby nemohl už někam utéct. No a doufejme, že tady Petrona slož se k svůjí benzínu. Na té absolutní premiéře vás dokážeme taky trošku vyhecovat tak, abyste za popeskové psiku hecli našeho evropského ukazečního titulu šampiona Rikera na Vyjací Bůhku. Máte rádio, ještě si pustili nějaký pěkný rádio. Oj, super, furt to mám. Tyve, on se schová za rok, tak. Tak jako Jarda, začíná mít strach už i já. Neboj, teď to znáš. Jasně, to je prostě klasická věc. Jako to bylo to, byste ho přišel a říká,